Jak můžete hrát Minecraft zdarma? Nejprve půjdete do popisku videa, kde bude odkaz na tuto stránku a na této stránce klikneme na stáhnout. Když na to klikneme, tak se nám stáhne do počítače instalační soubor. Takže po stažení se otevřeme, odsouhlasíme tady podmínky a dáme na instalovat. Poté se nám začne Minecraft a do počítače a když se dokončí instalace, tak klikneme na jdeme na to. V dalším kroku se tady přihlásíme k našemu Microsoft účtu. Pokud žádný nemáte vytvořený, tak kliknete na vytvořit nový Microsoft účet. No a když budeme přihlášeni, no a když budeme přihlášeni, tak tady vpravo klikneme na hrát demo a počkáme, než se nám spustí Minecraft. No a když se nám spustí Minecraft, tak klikneme na Play Demo World. Vytvoří se nám nový svět. Vběhneme tady tato tabulka, ve které klikneme na Continue, no a poté již budete moci hrát Minecraft.